V minulých dílech jste viděli východ slunce. To ve městě neuvidíš. Ani západ. Nebo ovce. Ty jsi kluk z venkova. A ať skončíš kdekoliv, tohle si pamatuj. Ale rodeo si můžeš odpustit. Další zlomený kosti v rodině nepotřebuje. Měl bys chtít být se mnou a ne s ní, protože tvoje žena jsem přece já, Niku. To by měla být samozřejmost. Co to děláš, ty hlupáčku? Mohla jsem tě srazit. Já usínal jsem za volantem. Tak proč ses nevyspal v autě? Nemohl jsem. Šel jsem pěšky. Šel jsem za tebou. Promiň mi to. To je něco. To je fakt moc působivý. Ale něco jim schází. Co? Dudy. Tohle je McCloudův plet. Jen se smějte. Tohle bude hit celý výstavy. Dobře, dobře, dobře. Ale k čemu je to dobrý? Takže, chrání před prachem, zlepšuje kvalitu, zabraňuje plísním, dermatitidě. Chrání vlnu, zvyšuje výnos. Naše ovce nikdo nepřehlídne. Ani naši hvězdu plukovníka. Už jsem ti řekla, že to byl krásný svatební dar? Párkrát už ano. Jo, takže všichni budou hned vědět, že Drovers dodává tu nejlepší ekologickou vlnu. Tak co ty tvý šaty? No jo, ukaž nám je. Krávy doufám oblíkat nebudeš. Chytej. Součástí výstavy bude přehlídka. Požádali mě, abych předváděla. Jody, tu pilu si tam dala blbě. Všude je oves. Ty šaty ještě nejsou hotový. Musím zajet za Bridget. Víš, potřebovala bych tvý auto. Tohle je fakt špinavý. Tak si ho umyj. Na to není čas. A náročný život, supermodel. Moc vtipný. Tak dobře, dobře, vem si ho. Ale žádný bláto, žádný svačiny a žádný závodění. Jasně. A hlavně nezapomeň přivést ty stoly. Jo, jasně, dnes se pro ně stavím. Niku, mám tvý fotky. Aha. A ty jsou z Líbánek, ukaž nám je. Posílej je dál. Jo. Oh, to je hezký. A ten zbytek? To je hezký. Ještě na tyhle jsme my, koukej. No, radši půjdu Kate pomoct s plukovníkem. Hlavních rolích v českém znění Ivanu Andrlovou, Helenu Brabcovou, Jitku Moučkovou, Jana Šťastného, Pavla Vondru, Oto Rošeckého, Kateřinu Březinovou v epizodě z australského seriálu McCloudovy dcery. Nevinné lži. No jo. Genitální infekce. Pojď. Musíme ho izolovat od ovcí. On neví, kdy přestat. To má z toho jeho řádění. Je to vážný? Infekce se nesmí rozšířit do varlat. Mohl by přijít o plodnost? Jo, mohl, vím, co mi řekneš, ale dávka penicilinu si s tím poradí. Přijde o ekologický status. No, ale aspoň nebude sterilní. Počkat, nechcete ho dát na maso, že ne? Ne, děláš si srandu. Takže to platí jen, dokud bude mít penicilin v těle. Jak dlouho to je? Měsíc. A nesmíte ho připustit k ostatním. Náš chovatelský plán půjde do háje. Takže, kdybychom mu dali penicilin, kde mu asi bude líp? Zítra? Ptáš se, jestli to bude do výstavy? Tak rychle to nezabírá. Ale nemožný to není. Jistě by se mu ulevilo. Dobře, zkusíme to. A jehňata o měsíc odložíme. No, když to neuděláme, tak nebudou žádný. Na status kašleme. Ty mě překvapuješ. Nejdůležitější je on. Nic jinýho.
Sally? Měl hlad. Je v pořádku? Jasně. Podržím ho. Asi bys potřeboval vlastní botičky. Radši ho ještě přebalím. Klidně ti pomůžu. To budu ráda. Ale máma hodně nakupovala. Ta postýlka se mu líbí. Prodavačka měla pravdu. Má oči po tobě. Myslíš? Já už bych měl jít. Čeká na mě Alex. Dobře. Ale co pak se děje, kamaráde, co? Tohle se dělo. Promiň. Nechceš kafe? Ne, radši pojedu. Buď na mámu hodnej. Ahoj. Zatím. Řekni ahoj. Řekni ahoj, tati. Ahoj. Omlouvám se, zdržel jsem se. A dobrý? Jo. Jak se má Sally? Máš poblitý rameno. Prozradíš se. Měl bys vidět Harrisona. Roste každým dnem. Skvělý. Brzo se vejde i na fotku. Nezačínej, ta fotka test tam přece byla taky. Jo, to ji určitě hodně uklidnilo. Ona tím trpí. Když mi Sally volá, nebo když řeknu, že tam jedu, Tess je hodně smutná. Já to vím. Ale nechci se ho zdát. No jo. Víš, že budu mít výstřih do Včka poprvé? Jako supermodelka máš určitě pojištěnou i kůži. Tak to sypiš. Tíš? Jo. Teď se budeš muset jít vyzvracet. Ale prosím tě, snad nechceš vychrtlou modelku, co na ní všechno visí. Ber nebo nech být. Beru. Luku, proč jsi mi neřekl, kolik je hodin? Nedíval jsem se na hodinky. Ne. Ne, jestli je něco s autem, Kate mě zabije. Dělej, pojď ven. Co to je? No, asi nečistota ve filtru. Musí se jenom dostat ven. A bude to v pořádku? No, uvidíme. Nastup si. Jste tady nějak brzy. Vezete ty stoly? Ne, promiň. Nick mi ráno pomáhal s tím plotem. Vidíš? Auto je v pořádku. Kromě toho kuckání při startování, nech si prohlídnout filtr. Ale odkdy ty víš něco o filtrech? To ví každý. Takže šaty jsou tady. Co říkáš? To je něco. To je všechno z vlny, že? Jo. Sexy. Moc by tě slušili, Stevie. To myslíš vážně? No jo. No, já jen tak, no nic. Bridget to říkala taky. Její sestra, ta druhá modelka, si vyvrkla kotník. Víš, máte skoro stejnou velikost. To si děláš srandu. Stevie, tohle je jediná možnost. Můžu mít svoje boty? To nemyslíš vážně. Zapomeň. Nechýl, bude legrace. Poškodíš celý kraj, zničíš přehlídku. Víš, už klapně, pojď dovnitř, jo? Bože. Ahoj. Vzal jsi si jinou košili. Máme schůzku s novým obchodníkem s dobytkem. Pan Elegán musí udělat dojem.
Jo, já jsem ráno opravoval traktor. Měl jsem jí od oleje. A co plukovník? Museli jsme mu dát penicilin. Uvidíme. Jasně. Zapomněl jsi na ty staly? Jo. Omlouvám se, přivezu je, slibuju. Tak pojedem? Mějte se. Já přece nelžu. Já jí jen neříkám všechno, co dělám celý den. Jasně, ale po druhý po mně nechtěj, abych jí lhal, jo? Prosil jsem tě o to. Skoro jo. Plukovníkovi ten Dave v česnekovej mix nějak moc nejede. Kam se chystáš? Hned sem zpátky. Můžeš zatím nachystat přívěs na převoz? Jedeš do Vilgulu hledat Nika? Ten je u Neela Thompsona. Tess, hraješ si s ohněm. Co chceš dělat? Špehovat přes okno, poprosit o cukr? Vím, že to myslíš dobře, Steve, ale nech toho, ano? Tak se chci zeptat, jak se ti vlastně daří? Dobře. Díky. Co takhle, kafe? Jo, to by sedlo. Sušenku? A jo, díky. Je to zvláštní. My dvě zase spolu. No, ano, aspoň nemusíme sbírat ovčí trus. Vzpomínám si, ovce mi utekly do ekologické pšenice, ale byla si skvělá, že jsi to neřekla Nikovi. Momentík. To nic, máma hned přijde. Nic, jo? Tak pojď. Jen pojď. A je to. Ahoj. Ahoj. Vidíš? Už je to dobrý, že jo? Už je to dobrý. Ahoj. Ahoj. O, promiň, on jen trošku poplakával. Dneska je podrážděný. Promiň. To nic. Kdo pak tě sem dal opačně? No. Můžu se tě na něco zeptat? Jasně. Byl tady ráno Nick? Proč se ptáš? Jen mě to tak napadlo. Ne. Díky. A co tvoje sestra, nemohla by? Dobře, díky. Kate, co tam spravuješ, vždyť jsou dobrý. Musím zpevnit švy, nechci, aby na výstavě praskly. Carol, ahoj. Víš, mám průšvih, potřebuju modelku. Aha, tak to ne. Jo, to nemáme. Jo. Ale i tak díky. Ahoj. Carol Ashtonová má velikost 16.
Kdy to stihla? Můžeš to zavázat, prosím? Já to nechápu. Stevie dělala servírku nahoře bez, ale na molovi lest nechce. Proč asi? Jo, a Stevie je jediná, kdo by to zvládl? No, řekla bych samozřejmě i tobě, ale dostala bych lekci o znevážení ženského těla a o tom, že přehlídka je jako trh s dobytkem. Jinde třeba jo. Mám skvělý nápad. Okopírujeme střih na náš plét a budeme ho prodávat. A nebo si jich necháme jen pár a prodáme ty naše, co říkáš? A taky dnes večer uvařím. Hovězí madras, to mají rádi všichni. Tess? Jo. Takže Nick ve Velgulu nebyl? Ne, nebyl tam celý den. Ptala jsem se na to Sally, takže se nemáme čeho bát. Takže všechny jsem obvolala a nikdo nemůže. Je to na tobě. Ne, Jody, já nemůžu. Proč neřekneš Kate? Ty šaty můžeš klidně zmenšit. Kate říct nemůžu, je to proti jejím pravidlům. A proti mým ne, že jo? No. Jde o Nerelle Petersonovou? Nejde, Nerelle jsem neviděla od... Přesně od plesu na oslavu jejich osmnáctin. Nech to radši spát. Šlápla jsem jí na šaty a kousíček se utrhl. Utrhla si půlku šatu. Ty fotky jsou na internetu. A ty si myslíš, že bych to udělala zase? Tohle nejsou moje šaty. Takže ty mi nevěříš. Ne, já to myslím dobře, jenom nechci, aby si se ztrapnila. Vážně? Jo. To si rozhodnu sama, Jody, ne ty. Haló, Stevie. Kruci. Co myslíš? Už je pryč. Teď se nesměj. Au! Sakra. Co je na tom těžkýho? Zkus chodit na podpatcích. Děláš, jako bys to nikdy nedělala. Určitě to umí, to je jistý. Podle toho, kde pracovala? Myslíš jako servírka nahoře bez? Nevím, v čem je ta výstava vlny horší. Všichni se na mě budou dívat. Na tyhle časy chci zapomenout. Aha, takže o boty vlastně nejde. No tak, Stevie, budeš skvělá. Bude sranda. Jo, jestli ti to na podpatcích nejde, nebudou se dívat, budou se smát. A Dave, mohl bys mi přinést pivo? Jasně. Přinesu taky nějaký dřevo. Co je mezi tebou a Nickem? Nic. No tak, viděla jsem dnes ráno tvůj pohled. To není tvoje starost. Tess je moje kamarádka, mám se o ní bát? Dej Nickovi pokoj, on to takhle určitě neplánoval. Chlapi neplánujou nic, museli by použít mozek. Tak co dělá? Chodí pořád za Harrisonem? Jo, podvádí svou ženu se svým dítětem. Už jsem mu řekl, že je to blbost, neboj. Díky. Já jdu pro nějaký časopis. Je tam velký článek o koních a koňském trusu. Skvělý. Další, kdo to ví. Moc mi to chutnalo. To jsem ráda. Kde je moje hvězda? No, někde v souhvězdí Orionu. Některá z nich má určitě tvoje jméno. Nejsou hvězdy úžasný? Je v nich kousek nesmrtelnosti. Chtěla bych žít věčně, ale nejde to.
Chci, abys měla taky svoji hvězdu. Já tak mě napadlo, že ti přinesu tuhle. Ale já nemám narozeniny. To nevadí. Určitě nám přinese štěstí. Myslíš, že ho potřebujeme? Ne, ale neuškodí nám. Niku. Nelíbí se ti? Já jen, že si ji nezasloužím. Cože? Zasloužíš. Ty si zasloužíš mnohem víc. Co kdybychom šli do postele? Musím zkontrolovat plukovníka. Sejdeme se nahoře, jo? V tomhle jsem tě neviděl od našich líbánek. Já vím. Už je to dávno, co? Můžeš mi to zapnout? Tak co, plukovník? Už je mu líp. To je dobře. Měl jsi pravdu. Přinesla nám štěstí. Když jsi mi odpoledne kupoval, jela jsem do Vilgulu zkontrolovat tě. Myslela jsem, že mi třeba lžeš. Tess. Ne, měla jsem tě znát líp. Měla jsem ti věřit. Omlouvám se. Moc se omlouvám. Jody, potřebuju pomoc, jestli se mám zkrášlit, než odjedeme. Takže přehlídku odchodíš? Co na to může být? Fantastický, díky. Tohle zvládne každej. Musím se ještě stavit v kilárny. Tess chce, abych jí okopírovala ten střih na plét. Ona věří, že je to dobrý nápad. Říkala jsem Kate, že nebudeš mít čas na nácvik přehlídky. A Kate, s tím filtrem se neboj. Novej stojí jen 20 babek. Ty víš o tom filtru? Řekla jsem mu to. Napadlo mě, že tam třeba nějakej má. Jo, bohužel nemám. Co? O, Stevie, tady našel tohle. Určitě se vám to na svícení bude hodit. O, díky, nějak to už uděláme. Ramena. Jo, ještě tady něco mám. Jody, je to správná značka? Ty jsi zlatíčko. Mohl bys tady trochu pomoct? Musím ještě Stevie něco malinko vysvětlit. Jo. Na co potřebuješ příručku? Co je zase s tou vodou? Ne, měl jsem to vyměnit hned. Přijedu, žádný problém. Plukovník už vypadá líp, Dave ho právě prohlíží. To je skvělý. Jo, to je. To je hezký. A jo, to mi dal včera večer Nick. Takže Alex přijede každou chvíli a pak musíme naložit všechny ovce. Musím na chvilku odjet. Co? Proč? Včera jsem u Neela Thompsona nechal tu přenosnou ohradu, tak... Ale hned jsem to... No to doufám. Jdeš, Stevie? Jo, jsem tam hned. Dobře. Nepleť se do toho. To bych velice ráda, Niku, ale dárky jí nikdy nevynahradí tvoje lhaní. Možná, že ty dokážeš opustit svý dítě, ale já ne. Teď už ti je líp? Stevie. To je.
Jsem konstábl Dan Nugent, jsem tu novej. Rád poznávám o mladinu. Kate Manfrediová, vylékal jste mě, myslela Vidím, jsem... Vidím, že už jezdíte pomalej. Doklady, prosím. Já nevím, o čem to mluvíte. No, mluvím o tom včerejšku. Doufejme, že to byla jenom výjimka. Včera, ale já jsem... naměřili jste tomuhle autu vysokou rychlost? 115. Přijde vám to poštou. Škoda těch bodů, nemyslíte? Říkala jsem ti, že nemáš jezdit. Bál jsem se, aby ses nezranila, tak se nezlab. Harrison usnul. Spí už dlouho? Ne. Ale jestli chceš počkat, až se zbudí, tak... Dneska nemůžu. Niku, po tvým životě s Tess mi vůbec nic není. Ale měl bys vědět, že tady včera byl. A ptala se na tebe. Řekla mi to, děkuji za pomoc. Vždyť jsem neměla na výběr. Já se fakt nechci stavět mezi vás dva. No, až se zeptá příště. Nebudu tě pořád krýt, Niku. Díky za tvoji podporu. Musíš to už nějak vyřešit. Lhaní není řešení. Takže půjde to po sobě takhle. Nejdřív ty krátký, pak ty dlouhý modrý a nakonec krémový. Na převlek máš jen dobu, kterou tam budu já. A až půjdeš ty, tak zase mysli na mě, jasný? Určitě nemůžu mít svý boty. Pusť to, Tess! Takže, Stevie, nezapomeň se usmívat. Nespěchej, pohled sem, pohled tam. Můžeš taky udělat otočku. Jody! Co? Jak jsi mohla? Prosím tě, teď běž z mola. Díky. Dojdeš na konec. Moje potom... auto včera překročilo rychlost. Nevíš o tom něco? Ne. Slíbila jsi, že dáš pozor. Luke říkal, že si máš nechat vyčistit ten filtr. Oh, v mým autě byl Luke. Neboj se, většinou jel pomalu. Takže Luke řídil mý auto? To je teda podpásovka. Promiňte, dámy, tohle asi není součást přehlídky. Poslyš, o peníze nejde. Ztratím kvůli tomu body. Musí i hned napsat prohlášení, že řídil včera on. Jenže to nemůže, má podmínku. Nedá se nic dělat, to si měl rozmyslet, než jsi šlápl plyn. Ahoj, Niku. No, hodně jsi přišel. Ahoj. Lepší než na zápase. Jody, narovnej se. To snad nemyslíš vážně, já se nemůžu ztratit body kvůli tomu. Moc hezky. Ta je roztrhlý. To snad pochopíš. Niku, přivezl jsi tu ohradu. Jakou ohradu? Tu od Neela Thompsona. Jak to? Mě to vůbec nezajímá. Včera jsem to nestihl. Radši půjdu pomoct naložit ty ovce. Blbý auto, hlavně, že ti včera bylo dobrý. Musíme si promluvit. Teď? Jo, teď. Tak pojď. Konec světa? Nejhorší je, že mi to musel říct Polda. Ty bys mi to určitě neřekl. Kate, s tím autem se přece nic neslo. To je jedno, myslela jsi, že na to nepřijdu? Co se děje? Jsem velký idiot. Netušil jsem, že to bude takový. A že to bude tak těžký. Co? Být otcem. Nebyl jsem u Neela Thompsona. Já včera jsem nespravoval traktor. Já jsem nechtěl, abys věděla, kde jsem byl. Byl jsem ve Vilgulu za Harrisonem. Nechtěl jsem ti ubližovat, protože jsem viděl, jak moc se trápíš. Jo, takže jsi mi radši lhal? To... Já jsem taky idiot, takže... A včera večer... Chtěl jsem ti to říct. Opravdu, moc jsem ti to chtěl říct. Tak proč jsi to neudělal? Nemohl jsem. O čem jsi mi ještě lhal? O ničem, už o ničem. Jenže teď nevím, čemu mám věřit. Mrzí mě to. Jo, mě taky. Můžem být modelky všechny tři, víš co? Vezmi si od Stevie ty třetí šaty. O, s radostí. Fajn, a moje třetí taky. A budem zase tým. Platí? To teda nebudem, Jody. No tak, Kate, omluvila jsem se ti. Tess, prosím Dej mi pokoj. Co
se tady děje? Slyšel jsem hudbu. Děláte mejdan beze mě? Co je? Tak co, plukovník, můžeme ho vzít, že jo? Už je zpátky na nohou, ten česnek je zázrak. Ještě má horečku, já bych ho nikam nebral. Ne, on jet musí, naše výstava na něm stojí. Nemocně ti stejně je k ničemu... Je mu už mnohem líp, ty asi nechápeš, jak moc je to důležitý. Tak pojď! Tak pojď! Mohla bys mi pomoct, Stevie! Tess, já bych to nedělal. Nic mu není, je jen paličatej. No tak... Pes, co to děláš? Dave řekl, že není v pořádku. A převoz mu v tuhle chvíli jenom... Já na něj dám pozor! Chceš snad riskovat svého nejlepšího berana? A co mám dělat, Stevie? Tak řekni! Proto tam snad jedeme, ne? Na něj zapomeň, mluv se mnou. Věděla jsi, že mi Nick lhal, Stevie. A ty? Jednou jsem něco takového zaslechl. Promiň. Proč se mě snažíte takhle chránit? Já to chci překonat. Ne... Ne se z toho zblázním. Jenže tohle ti asi moc nepomůže. Dík za pomoc, Stevie. Snažím se. Kate, ty jsi opravdu génius. Jen ty nás můžeš zachránit. Nebudou vypadat tak jako předtím. Ty jsi zlatíčko. Ale jenom když něco potřebuješ, Jody. Promiň, omlouvám se, fakt. Já budu týden spravovat plot. Ano, a budu uklízet výběh a vezmu za tebe služby vaření. Na měsíc. A můžeš... si půjčit tu moji voňavku. Prosím. Když se my dvě postavíme před zrcadlo, co tam vidíš? Jak to myslíš, co vidím? Vidím nás? Jo? Já vidím krásnou blondýnku. A její škaredou kamarádku. Kate, o čem to mluvíš? Vždyť jsi krásná. Jsi krásná. Myslela jsem, že jsi mě nechtěla vzít na tu přehlídku, protože... bych se vedle tebe úplně ztratila. Nikdy. Nikdy. Určitě ne dneska. Jasný? Dobře. Kde je Tess? Nepojede. Co? Pak vám to vysvětlím. Nic mi neříkej. Budu vám držet palce. Zůstáváš? Musím najít Tess a vyřešit to. To bude nejlepší. Řekli jsme si, že to zvládneme. Slíbili jsme si to. Zvládneme to. Doba to chceme. Něco ve mně chce křičet, Niku. Ale moc tě miluju. Já taky. Víš, mám uvnitř takovou bolest a nezvládnu... Nezvládnu Harrisona přijmout do svého života. Já vím. To bych taky po tobě nikdy nechtěl. Ale co jsme si mysleli, že manželství bude úplně snadný? Ne, to ani nejde, ale proč bychom nemohli? Miluju tě.
musím ho vídat. Nemůžu přestat. Ale nerad vidím, že trpíš. Tvoji bolest. Tess, už vím, co udělám. Nedělej to. Tím to všechno nekončí. Ale přece jsme si slíbili, že to všechno překonáme. Nedělej to. Musím na chvíli pryč. Dát oběma prostor. Přece já miluju tebe a ty zas mě. A to se nezmění, ale ostatní se změnilo. Chce to jenom trošku času, jo? Skvělý, Kate suverénně vyhrála první cenu. Jo, cenu mladý farmář za novinku a ty jsi měla pravdu, všichni chtěli ten střih. Měla s nás vidět na mě. Oh, vzala si svý boty a Jody jim málem zabila. Ale vypadali jsme skvěle, vyfotím si nás jo. Takhle. Usměv. To jsem vážně moc ráda, že vám to vyšlo. Holky, můžete jít vyložit věci? Jo, dobrý nápad. Jasně, chvíli to potrvá. Rozhodli jsme se dát si přestávku. Jen na chvíli. Dokud tady bude Sally s dítětem. Tess. Bude to tak nejmíň bolestivý. Na pokec? Ne. Díky. Brzy vyrazím na turné. Však víš, Paříž. New York, všechny velký města. Každou chvíli ti zazvoní telefon. Byla jsem u plukovníka. Myslím, že už to bude dobrý. Jo. Bude mít přestávku jenom měsíc, to nic není. Nechci myslet na to, co bude dál. Teď ne.
padá hvězda. Kde? Už je pryč. Na českém znění dále spolupracovali René Slováčková, Otmar Francouzský, Zuzana Hikišová, Milan Slepička, Šárka Bartesová, Iveta Pavlovičová, Pavel Vondrák a Michal Jan Michálek. Pro Hallmark české znění vyrobilo studio Impala. No. This is not